Tak dobrý den. Sál je zaplněn a poslední pohyb u vchodu říká, že tedy můžeme začít. Já vás vítám na dnešní přednášce, která má samozřejmě jasné téma, jasnou přednášející. Takže vítám rovnou paní předsedkyni úřadu, Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, paní Danu Drábovou. Tak, skoro je škoda, že na všech předmětech nemáme takhle zaplněné místnosti. To vypadalo trošku jinak. Mé jméno Jiří Pospíšil z Energetického ústavu Fakulty strojního inženýrství a řekl bych na začátek pár věcí, taková formální. Z této akce budeme dělat audiovizuální záznam. Kdyby někdo nesouhlasil s tím, aby případně byl v záběru, tak bychom ho poprosili, aby přešel do předsálí, což by bylo ale nepraktické, že jo? Proto tady nejsme. Je to kvůli tomu, aby jsme ty věci, dobré věci, samozřejmě se dneska zvětšňují a potom se někde zveřejňují, takže aby jsme to mohli následovat. Přednáška je pořádána ve spolupráci Energetického ústavu Fakulty strojního inženýrství a Ústavu elektroenergetiky Fakulty elektrotechniky a komunikačních technologií. My se v tom pořádání střídáme. No a partnerem, významným partnerem pro pořádání této akce je skupina ČES, která nám dlouhodobě pomáhá zajímavé věci realizovat a popularizovat techniku, kde to všude jde. Nešlo by to bez podpory vedení fakult, takže tady rovnou ještě přivítám, nebo mám tu čest přivítat děkany hnedka tří fakult, takže děkana Fakulty strojního inženýrství, pana docenta Hlinku. Děkan FECTu se za chvilku připojí, takže jsem tady vítám ředitele Ústavu elektroenergetiky, Fakulty elektrotechniky a komunikačních technologií, pana profesora Tomana. A připojil se i zástupce Fakulty stavební, takže vítám pana profesora Drochytku. Tak. Asi vše z těch formálních záležitostí máme za sebou a čas tady trošičku běží, neboť paní předsedkyně má velmi nabitý program. Po této přednášce stihne ještě další přednášky na středních školách, akorát dosti kilometrů daleko, takže já to nebudu více natahovat a paní předsedkyně, předávám slovo na vaši přednášku. Já se jdu ještě vyfotit. Tak v tom případě, tady bude chvilku fotokoutek, tak já využiji k informaci. V předsálí, kdo tady byl delší chvíli, se mohl zastavit u nějakých stánků. VUT poskytuje, samozřejmě nabízí studium energetiky v několika magisterských programech. Kdo náhodou, protože jsou tady i studenti, žáci středních škol, takže kdo se u těch stánků zastaví, tak minimálně vemte si letáče, koukněte se, co se dá na VUT studovat a máme zaměřeních několik, takže každý, ať si vybere případně, co ho zajímá ve studiu. Ano, více už to nebudeme natahovat, asi musíte začít. Jinak a to jsem nemohla odolat, ta Mikina je taky z programu. Pomáháme Ukrajině. Výborně, tak předávám slovo. Tak, děkuji moc krát za pozvání. Děkuji za váš zájem, doufejme, že to pro vás nebude ztracený čas. Děkuji za to přerušení, ale vzhledem k tomu, že já se už 2 roky hodně zabývám tím, jak najít různé způsoby, jak pomoci té válkou těžce zkoušené statečné zemi Ukrajině, tak to jsem nemohla pana kolegu přehlédnout. Moc vám děkuju. A dneska si budeme povídat o energii, o energetice. Zarámujeme to tím, že poslední 3 roky nás velmi vyučily. My jsme brali energii, její dostupnost, její dostatek, její rozumnou cenu v podstatě jako samozřejmost. Energie bylo dost, ty ceny byly takové, že jsme se jim nemuseli zabývat, aspoň ne příliš, a když, tak menší část z nás. Ale tohle všechno se velmi rychle změnilo v roce 2021, když začaly první
oscilace a ukázala se velká volatilita v cenách, zejména plynu a elektřiny, způsobená ruskou strategií a taktikou, protože uvidíme za chvíli, že energie je tak důležitá, že může být použita jako zbraň. Zejména na kontinentě, který je hodně závislý na dovozu primárních energetických zdrojů. Poučili jsme se z toho, dokázali jsme udělat docela dost výrazných kroků pro to, abychom se ne, že stali energeticky soběstačnými, to už nebudeme nikdy, Evropa na to nemá zdroje, ale alespoň energeticky více nezávislými, což je velmi důležité. My se v tom dnešním povídání podíváme na některé souvislosti, které mohou naše přemýšlení o energii a o energetice ovlivňovat a poskytovat nám potravu pro mozek. A samozřejmě se budeme také zabývat jedním specifickým způsobem, jak si lidé opatřují energii, a to zejména energii elektrickou, a to bude jaderná energetika. Ale napřed něco obecnějšího. Pořád platí, a nepřestane to platit, že naše civilizace, naše technologická vědomostní úroveň, naše kvalita života, to všechno bylo stvořeno ve chvíli, kdy jsme se naučili využívat koncentrovanou energii ve fosilních palivech. Zhruba před 300 lety jsme dělali takové první kroky. A za to, jak ten náš svět pohodlný, bohatý, alespoň v Evropě, v Severní Americe vypadá, za to vděčíme uhlí, kterého se z různých dost dobrých důvodů chceme zbavit krok po kroku, anebo alespoň co nejvíce omezit jeho spotřebu. Musíme si však uvědomit, že všechna silná prohlášení, která jsou spojena s tím, jak rychle dokážeme naši energetiku a její portfolio změnit, nejsou většinou založena na úplně pragmatickém, realistickém odhadu. Energetiku nezměníme za rok, nezměníme ji ani za 10 let, ale to neznamená, že bychom na tom neměli pracovat. Evropa zejména, už jsem to zmínila, nejenže omezování emisí skleníkových plynů, omezování vlivu člověka na klima je důležitý závazek, ke kterému jsme přistoupili, ale v tom, čemu se říká Green Deal, neboli zelená dohoda, je ještě jedna daleko podstatnější, ještě jeden daleko podstatnější důvod. Evropa prostě fosilní paliva prakticky nemá. A při jejich dovozu je závislá na zemích. Jejich režimy nejsou vůbec nic příjemného. To znamená omezit tak rychle, jak je to rozumně dosažitelné, naši závislost na fosilních palivech má právě ten aspekt budování naší energetické nezávislosti. Nebude to rychle. Ani náhodou nevíme, čím nahradíme zhruba 70% v Evropě a přes 75% celosvětově energie, která pochází z fosilních paliv. Tenhle podíl se nedaří přes všechno úsilí, které tomu třeba Evropa už přes 30 let věnuje, nijak výrazně snižovat. Co je ještě další neúplně příjemnou zprávou,
je to, že ty zdroje, které máme dneska k dispozici a umíme je rozumně, technicky, ekonomicky využívat, nám dlouhodobě nezajistí tu úroveň růstu, na kterou jsme si zvykli ve druhé polovině 20. století. Velký prostor pro inovace, velký prostor pro nové technologie a hlavně velký prostor pro změnu stavu mysli. Protože když si uvědomíme, že náš styl života není dlouhodobě udržitelný, protože ta planeta ho není schopna podporovat, zapojíme to, co nám vždycky pomohlo jakýkoliv problém vyřešit v celé historii. To znamená inovativnost a flexibilitu. A věda a technika nás z téhle ošemetné situace, aspoň já tomu hluboce věřím, dostane znova. Podívejme se na těch uplynulých, řekněme, 200 let, co se týká spotřeby primárních zdrojů energie. Vidíme, že ještě okolo roku 1850, tam někam je datován počátek průmyslové revoluce a využívání průmyslového tepla, konkrétně páry, ve parních strojích. Byla roční spotřeba lidí na Zemi velmi nízká. A prakticky celá byla pokrývána spalováním biomasy, malá část už také spalováním uhlí a ještě menší část byla pokryta silou svalů, jak hospodářských zvířat, tak i lidí, a tam se většinou jednalo o otrockou práci. Vidíme, jak ten zdokonalený Vatův parní stroj, zdokonalený od dob jeho vynálezu panem Newcomenem, umožnil jednak přenechat velkou část manuální práce strojům, ale na druhé straně také těžit uhlí z větších hloubek. A vidíme, jak začala důležitost uhlí jako velmi koncentrovaného paliva růst. A posléze se přidávala další fosilní paliva. Dnes se mluví zejména o ropě. Zajímavé je, že ropa začala nabývat na významu až po druhé světové válce. Společně s ropou se rozvíjí využití plynu. Plyn bude palivo 21. století. Poznámka pod čarou, nezavrhujme plyn, protože nám způsobil v uplynulých 3 letech obtíže z hlediska cenové volatility. Plynu je na světě dost, jen je potřeba vybudovat infrastrukturu, jak ho do Evropy dostat, což se z větší části podařilo a vidíme, že ceny plynu rapidně poklesly. Doufejme, že na nějakou rozumně dlouhou dobu. Co dál? S rozvojem elektrifikace se začala využívat výroba elektřiny ve vodních elektrárnách. A vodní elektrárny jsou dodnes nejrozšířenějším obnovitelným zdrojem energie, a také zdrojem s dosud největším potenciálem ze všech těch obnovitelných zdrojů, o kterých se třeba ještě zmíníme. No a v polovině 20. století jsme se naučili využívat také superkoncentrovanou energii, která je vázána v jádrech atomů. Vidíme, že co se týká obnovitelných zdrojů jiných než voda, tak tohle měřítko nám možná ani nedovolí vidět jejich příspěvek. On velmi dynamicky roste, ale z velmi malé základny. Takže jak solární, tak větrné elektrárny mají před sebou ještě dlouhou cestu.
aby nabyly nějakého většího významu. Zdůrazňuji, že tady se bavíme o primárních zdrojích energie. Až se dostaneme k elektřině, tak tam ten podíl solárních a větrných elektráren je větší. A mluvíme-li o jaderném věku a významu jaderné energie pro pokrytí alespoň části naší stále rostoucí poptávky, zejména po elektřině, je záhodno si připomenout, že my jsme do toho jaderného věku vstoupili zhruba před 130 lety. Všechno začalo objevem Wilhelma Konráda Röntgena a jeho paprsku X, dneska nesou jeho jméno. Tenhle objev odstartoval veliký zájem o to, aby lidé pochopili, jak to s těmi silami, které drží jádra atomů pohromadě, vlastně je a k čemu by se dali použít. Základní objevy, které umožňují uvolňovat energii z jádra atomů pomocí štěpné reakce, tedy štěpení těžkých jader atomů, dneska zejména uranu 235, byly završeny v roce 1932, kdy James Chadwick potvrdil existenci jednoho ze stavebních kamenů atomového jádra, tedy neutronu, částice, která nenese žádný elektrický náboj. A tím pádem může být velmi dobře využita jako projektil právě pro štěpení těžkých jader. Chadwickův experiment odstartoval velkou sérii laboratorních prací, které využívaly bombardování jader, atomů jader, různých chemických elementů, právě neutrony. A lidé v laboratořích v Paříži, Berlíně, v Londýně, zejména bych zmínila Frederika Joliota Curieho a jeho ženu Irenu, záhy se znali, že při bombardování terčíků z různých chemických elementů získávají chemické elementy úplně jiné. Takže jsme se dostali k potvrzení toho, co hledali středověcí alchymisté, tedy principu transmutace. Jednoho z principů transmutace. To bylo pořád jenom zajímavé. Ale v roce 1939 berlínští fyzikové okolo Otto Hahna, jeho nejznámějšími spolupracovníky byli Fritz Strassmann, ale také Lise Meitnerová a její synovec Otto Frisch, seznali a experimentálně prokázali, že neutrony je možno štěpit jádro uranu 235 a že toto štěpení je možno ve vhodných podmínkách opakovat. Říkáme tomu štěpná řetězová reakce. Rok 1939 asi nebyl nejvhodnější, aspoň viděno zpětně, pro publikování prací, které ukazovaly, že je možné získat v jedné reakci, tedy při štěpení jednoho jádra uranu 235, více než milionkrát větší energii, uvolnit více než milionkrát větší energii, než při běžné chemické reakci spalování neboli oxidaci. Hned uvědomme si, že to bylo za úsvitu druhé světové války, si toho všimly vojenské kruhy a
v Německu, Velké Británii, Francii, Japonsku a Spojených státech se rozběhly projekty, jejichž výsledkem mělo být prokázání, že je možno tuto nově objevenou reakci využít pro získání jaderné výbušniny. Jaderné výbušniny, která by měla milionkrát větší mocnost než výbušniny klasické, jako TNT nebo dynamit, založené na velmi rychlé oxidaci. Nakonec ve svém projektu Manhattan uspěly Spojené státy americké a ve Spojených státech amerických se v roce 1942 rozběhl první člověkem sestavený jaderný reaktor založený na štěpení uranu 235. Tým, který to dokázal, byl tým vedený Enrico Fermim, italským uprchlíkem před fašistickým režimem. V jeho týmu byli další uprchlíci z Evropy, kteří si museli zachránit život tím, že se přesunuli do Spojených států, jako například Edward Teller nebo László Szilard. Tady vidíme obrázek z 2. prosince 1942, kdy se Chicago Pile opravdu rozběhl a proběhla první člověkem řízená štěpná řetězová reakce. Možná bychom se mohli zeptat, proč obrázek, proč ne fotka. Vzhledem k tomu, že tahle práce už probíhala v rámci projektu Manhattan, bylo utajení velmi přísné, takže to, co probíhalo ve chvíli spuštění Chicago Pile 1, bylo možno zachytit pouze na skice. Můžeme a mohli bychom mluvit o tom, že Spojené státy uspěly. Projekt Manhattan skončil vývojem jaderné výbušniny a dvou jaderných bomb, které byly svrženy v srpnu 1945 na japonská města Hirošima a Nagasaki a pomohly ukončit druhou světovou válku v Pacifiku. Má to svou důležitost, má to svůj význam z hlediska toho, že všechny velké objevy a vynálezy, ke kterým lidstvo dospělo, měly na svém počátku zájem vojenských kruhů. Možná, že ne úplně všechny, ale valná většina. Takže nebýt projektu Manhattan a úspěchu a Roberta Oppenheimera a generála Leslieho Grosse a lidí okolo nich, tak bychom se k jaderným elektrárnám určitě dostali, ale možná ne tak rychle, jako to nastalo v 50. a dalších letech 20. století. Bylo třeba vysvětlit veřejnosti, jejíž znepokojení z testů jaderných zbraní a závodu v jaderném zbrojení na konci 50. let nebo na přelomu, lépe řečeno 40. a 50. let stále rostlo, že ta velmi koncentrovaná energie může být použita s výhodou i pro mírové účely. A tak už v roce 1954 se v tehdejším Sovětském svazu rozběhla první jaderná elektrárna v tehdejším Obninsku, která dodávala proud do veřejné sítě. Z hlediska dnešní klasifikace by ten reaktor v Obninsku patřil
do skupiny mikroreaktorů, protože jeho výkon byl 5 MW elektrických. Nepracoval jako zdroj elektřiny příliš dlouho, po zhruba 10 letech se stal testovacím zařízením, kde byly testovány různé systémy, struktury, komponenty pro reaktory RBMK. My je známe spíše pod názvem reaktory černobylského typu. Ten reaktor v Obninsku byl první civilně použitý reaktor té konstrukce, jaké pak byly budovány také Černobylu. 1954. Přesuneme se do Spojených států amerických, kde byla s velkou slávou na vodu spuštěna první ponorka s kompletně jaderným pohonem. US Submarine Nautilus měla veškeré potřeby energie, elektřiny zejména, pokryty tlakovodním reaktorem, chlazeným, moderovaným lehkou vodou, který navrhla a vyrobila firma Westinghouse. Jako bychom se zase dívali do té vojenské části, ale to má svůj dobrý důvod. Firma Westinghouse reaktor pro Nautilus mnohokrát upravila, zdokonalila pro bezpečné využití na pevnině. Tlakovodní reaktory chlazené, moderované lehkou vodou, které se odvíjejí od toho reaktoru pro Nautilus, se staly úplně nejúspěšnějšími, úplně nejrobustnějšími reaktory, které po světě pracují. Z těch zhruba 430, které dnes na světě pracují, je přes 350 reaktorů právě tlakovodních, chlazených, moderovaných lehkou vodou. A prakticky všechny, ty, které se stavějí, je jich zhruba 60, jsou reaktory tohoto typu. Do téhle rodiny patří reaktory, které provozujeme v České republice, tedy 4 reaktory, které běží od roku 1985 v Dukovanech a 2 další, které od roku 2000 doplnily tu rodinu českých jaderných reaktorů na 6. Ty 2 pracují v Temelíně. Časový výhled. Vypadá to, že všechno úsilí bude směřovat k tomu, aby reaktory v Dukovanech, ten první, dosáhne příští rok 40 let úspěšného, bezpečného, spolehlivého provozu, dokázali pracovat ještě dalších 20 let, alespoň. Z toho, jak se chovají ceny elektřiny, je jasné, že i když to bude vyžadovat poměrně náročné investice do modernizací, tak se to bohatě vyplatí. Co se týká těch dvou temelínských reaktorů, tak ty by měly zvládnout pracovat při patřičné péči o modernizaci a údržbu někde do roku 2065. Jak Dukovany, tak Temelín pokrývají zhruba 20% naší spotřeby elektřiny, každá z těch elektráren. To znamená, že celkově naše jaderná elektřina pokrývá něco podle toho, jaký je rok, mezi 37 a 40% spotřeby elektřiny v České republice. Ještě bych tu ráda zmínila jednu věc. Československo a Česká republika a Slovensko posléze nikdy nehrály a nehrají v mírovém využívání jaderné energie na světě druhé housle.
Už v roce 1957 se v Řeži rozběhl první výzkumný reaktor, běží do dneška s velmi podstatnou modernizací a ještě nějakou dobu poběží. V té době, v tom roce 1957, to byl 9. výzkumný reaktor na světě. Záhy ve stejné lokalitě ho následoval další výzkumný reaktor, tentokrát reaktor s nulovým výkonem pro zkoumání vlastností paliva právě pro tlakovodní reaktory. V 90. letech se na Fakultě jaderné fyzikálně inženýrské na jejím pracovišti v Pražské Troji přidal školní reaktor VR1 Vrabec pro výukové účely. Zase reaktor s nulovým výkonem. A loni v červnu, byl spuštěn 4. výzkumný reaktor v České republice, opět v Troji na Fakultě jaderné fyzikálně inženýrské, VR2. Bude se mu nejspíš ze všeho říkat Vrána. Pokud už se mu tak neříká. Takže, když to posčítáme, v České republice jsou 4 výzkumné a 6 energetických reaktorů, což na Zemi střední velikosti a středního významu je v té jaderné oblasti docela slušný úspěch, bych řekla. Také na ty naše výzkumné reaktory se sjíždí půl Evropy a to zejména studenti na Vrabce a Vránu, protože takových reaktorů, kde by se mohli studenti, ale také operátoři nebo budoucí operátoři jaderných elektráren učit na živém zařízení, těch moc není. Vraťme se ale nyní k tomu, jak si ta jaderná energetika stojí z hlediska pokrytí našich energetických potřeb. K tomu si porovnáme několik údajů. Výchozí rok 1973. Dnešek. Proč 1973? Inu, protože rok 1973 je rok nejen jomkypurské války mezi Izraelem a Egyptem, ale také rok prvních ropných krizí, na které zejména ta tehdy vyspělá průmyslová společnost musela zareagovat, protože ceny ropy se ze dne na den zvýšily 2 až 5x, což pro ekonomiku znamenalo opravdu velkou ránu. Je to docela podobné jako to, co udělali ceny plynu v roce 2021. A i tenhle náraz jsme dokázali absorbovat. Podíváme-li se na spotřebu primárních zdrojů, tak vidíme, že mezi tím rokem referenčním 1973 a dneškem narostla velmi významně, zhruba 2,5x. A vidíme tam to, co jsme si říkali na začátku, naprosto převažující podíl ropy, uhlí, zemního plynu, nějaká část jaderné energie, nějaká část obnovitelných zdrojů, tady absolutně největší podíl má právě energie vodních elektráren. Ropa. Tohle je zajímavé. Ropa, její spotřeba narostla takřka na dvojnásobek. Ale vidíme, jak průmyslové země, Evropa, Severní Amerika, dokázaly toho ropného šoku využít pro inovace, které spotřebu ropy velmi omezily. Vidíme, že to je ta tmavá část, v rozvinutých ekonomikách spotřeba ropy narostla jen velmi málo. No a ropa 21. století, elektřina. Tady ten nárůst je opravdu veliký, zhruba 5,5x.
A zase vidíme, že i pro produkci elektřiny, což není primární zdroj, elektřinu musíme z primárních zdrojů vyrábět, dominantní role hrají uhlí a zemní plyn. Vidíme tady větší podíl jaderné elektřiny, než odpovídá těm primárním zdrojům. A vidíme daleko větší podíl obnovitelných zdrojů. Zase tady hlavní roli hraje voda, ale pro výrobu elektřiny roste význam fotovoltaických a větrných elektráren. Co se týká jaderné energetiky, tak ta je jedním z nízkoemisních zdrojů energie. Jako druhá z těch nízkoemisních po vodní energii zajišťuje zhruba 4% světové primární energie, 10% světové a 25% elektrické energie v Evropské unii. Evropská unie je největším světovým provozovatelem jaderných elektráren. Když se to posčítá, tak jich provozuje více než Spojené státy. A v poslední době už se smí říkat nahlas, že bez jaderných elektráren uhlíkovou neutralitu, ke které směřuje v roce 2050, prostě nedá. Můžeme se podívat na pár příkladů zemí podle toho, jak si zajišťují elektřinu. Je to v relativních číslech a máme zdroje elektřiny nebo elektrárny, chcete-li, rozděleny do tří skupin. Fosilní, tedy spalující uhlí a plyn, jaderné a obnovitelné zdroje. Jádro a obnovitelné zdroje jsou zdroje nízkoemisní, přičemž jádro na rozdíl od obnovitelných zdrojů je zdrojem pro základní zatížení, tedy s předvídatelnou dodávkou. A teď tedy o něch slíbených pár příkladů. Polsko. Přes 80% elektřiny vyráběné v uhelných elektrárnách. Zbytek kombinace elektráren vodních a větrných. Japonsko. Včera jsme si připomněli výročí tragické havárie jaderné elektrárny Fukushima v roce 2011, která mimo jiné přinutila Japonsko odstavit celou svou flotilu tehdejší 53 jaderných bloků, které zajišťovaly zhruba třetinu elektřiny. Japonsko tedy dnes se pokouší pomalu uvádět do provozu ty bloky, které procházejí modernizacemi a snaží se ten zhruba 5% podíl jaderných elektráren zvýšit tak rychle, jak je to možné prosadit u veřejnosti, která, já bych řekla, právem trpí obavami, které sice z hlediska bezpečnosti těch elektráren opodstatněné nejsou, ale co byste chtěli od lidí v zemi, která má dvě otřesné zkušenosti. Dvě jaderné bomby a druhá nejhorší jaderná havárie jaderné elektrárny na světě. Takže tam ta akceptovatelnost ještě naše japonské kolegy potrápí. Japonsko se snaží využívat zejména větrné elektrárny. Vodní v té zemi moc velký potenciál nemají. No a ten zbytek doplňuje především dovozem zkapalněného zemního plynu. Opět poznámka pod čarou, jestli si myslíme, že v Evropě je elektřina drahá, pojďme půl roku žít v Japonsku. Na světě pořád ještě přes všechno úsilí
Přes 60% elektřiny je vyráběno v plynových a uhelných elektrárnách. Zhruba 10% v jaderných, zhruba 29% kombinace vodních, větrných a slunečních elektráren. Porovnání Česka a Německa. Vidíme, že Česko díky těm 6 jaderným blokům má něco okolo těch 37% nízkoemisní elektřiny. Zbytek té nízkoemisní elektřiny doplňují vodní, solární a maličko větrné elektrárny. Takže ta nízkoemisní část tvoří zhruba 50%. Vysokoemisní uhlí plyn 50%, nízkoemisní jádro obnovitelné zdroje 50%. No to není tak špatný. Podívejme se na Německo, i když tady je ten obrázek neaktuální, vidíme, že jsme v roce 2020. A Němci loni v dubnu přišli o něch 11% nízkoemisní jaderné elektřiny, protože odstavili poslední 3 jaderné bloky na základě politického rozhodnutí. Částečně ten výpadek 11% pokrývají obnovitelnými zdroji, ale větší část pokrývají plynovými a uhelnými elektrárnami a nějakou část také dovozem. Z největšího světového vývozce elektřiny se Německo stalo čistým dovozcem. A teď mi dovolte ještě zmínit dvě země, které díky vhodně zvolené kombinaci jádra a obnovitelných zdrojů mají skoro odpracováno, co se týká uhlíkové neutrality. Tyhle dvě země jsou Francie a Švédsko. Švédsko už dneska po většinu roku je uhlíkově neutrální. Kombinace 30% jádro, nějakých skoro 70% obnovitelné zdroje, hlavně zase kombinace voda, vítr. Norsko nebudu zmiňovat příliš, ale vidíme, že Norsko, alespoň než rostají ledovce, tak má zajištěnu elektřinu z vodních elektráren více než bohatě. Mimochodem, zase poznámka pod čarou. Zajímavá země z tohohle pohledu je Slovensko, které po spuštění 3. bloku jaderné elektrárny Mochovce se dostalo na kombinaci 60% jaderné elektřiny, 25% elektřiny z vodních elektráren na Vážské kaskádě. Když se někdo ptá, proč mají Slováci levnější elektřinu, tak je to i proto, že prakticky nenakupují emisní povolenky. Nemusí. O jaderných elektrárnách se častokrát říká, že elektřina z nich bude drahá. Není to úplně tak, i když na začátku potřebujeme pro stavbu jaderné elektrárny velké množství kapitálu. A ten kapitál si většinou musí investor půjčit a za tu půjčku musí platit úroky, to znamená, kapitál má cenu. To znamená, že jaderná elektrárna je finančně náročná na začátku, ale v průběhu svého provozu nám zajišťuje jednu věc, která je dost důležitá. Stabilní předvídatelnou cenu elektřiny. Proč? No protože palivové náklady jsou v porovnání například s elektrárnami plynovými velmi nízké. Můžeme si to ukázat ještě trochu jinak.
Zvýšily se cena plynu dvojnásobně, cena kilowatt hodiny z plynové elektrárny se zvýší dvojnásobně. Zvýšily se cena jaderného paliva dvojnásobně, cena kilowatt hodiny z jaderné elektrárny stoupne o 20 až 25%. Můžeme se také podívat na roční spotřebu paliva v tepelných elektrárnách. Mezi tepelné elektrárny můžeme s jistou nadsázkou zařadit i elektrárny jaderné, protože využívají pro výrobu páry teplo vznikající ve štěpné řetězové reakci. A vidíme, že pro provoz bloku o výkonu 1000 MW elektrických potřebujeme, co se týká uhlí, podle jeho výhřevnosti 2 až 7 milionů tun. Pro plynovou elektrárnu o výkonu 1000 MW elektrických potřebujeme 2 až 3 miliardy metrů kubických. Pro kontext, Česká republika teď, zejména pro vytápění a pro domácnosti, spotřebovává ročně zhruba 10 miliard metrů kubických. To znamená, budeme-li muset postavit nějaké plynové elektrárny na to, abychom překlenuli postupné odstavování elektráren uhelných, tak si dokážeme představit, o kolik víc toho plynu budeme muset do republiky dostat. Díky koncentrované energii v uranu nám na provoz 1000 MW bloku stačí zhruba 25 tun obohaceného uranu, tedy asi 200 tun přírodního uranu. Lepší příklad té koncentrované energie asi nenajdeme v tom mírovém využívání. Co navíc? Ten jaderný blok nepotřebuje vápenec na odsíření, neprodukuje popel a nevypouští kouřové plyny. Častokrát slyšíme, že obnovitelné zdroje jsou vlastně zdroji domácími. K tomu je ale třeba mít na paměti, že jakákoliv moderní energetická technologie, ale to i včetně plynových a jaderných elektráren, potřebuje na to, aby to celé fungovalo, hodně velkou část periodické soustavy prvků. Zejména to potřebují fotovoltaické panely a větrné elektrárny. Spousta těch prvků má ve svém názvu slovo vzácný, protože se jich v zemské kůře moc nevyskytuje. Vzácné kovy, vzácné zeminy, kovy vzácných zemin. Bez nich ty technologie prostě fungovat nebudou. Dobrá, řekneme si, vytěžíme, zpracujeme, dovezeme. No jo, ale 80% v současnosti známých a těžitelných zásob těchto vzácných elementů má pod palcem Čína. Buď přímo na svém území, anebo v Africe, kde si buduje svoji další průmyslovou základnu, kolonie, už se dneska nehodí říkat. Takže si musíme dát velký pozor na to, jak si to svoje energetické portfolio poskládáme, abychom náhodou nevyměnili jednu závislost. Například na plynu z Ruska, za druhou na vzácných elementech z Číny. Faktem je, že jakmile jednou ten obrovitánský tanker s těmi kontejnery, který připluje z Číny, ty fotovoltaické panely doveze, tak už jsou to domácí zdroje. Ale na tom frontendu to tak úplně není. Je dobré se také podívat na to, jak elektrárny ovlivňují své okolí. Takovým indikátorem
je zkrácení očekávané délky života lidí, kteří žijí, řekněme, v 10 kilometrech od té elektrárny, ale kteří také se do toho životního cyklu zapojují při těžbě surovin, paliva, při výrobě komponent pro tu elektrárnu. Tady vidíme, že si ty elektrárny můžeme rozdělit do tří skupin a podívat se právě na to zkrácení očekávané délky života v rocích na vyrobenou terawatt hodinu, zase pro kontext. Na světě se vyrobí 27 tisíc terawatt hodin elektřiny ročně, v České republice 80 terawatt hodin. Dvě skupiny elektráren, ty s těmi vyššími emisemi, ale taky s vyššími nároky na těžbu paliva. Elektrárny uhelné a plynové. Ta červená část, to je vlastní provoz elektrárny a emise do okolí. A ta modrá část, tomu se hezky říká front-end a back-end životního cyklu, to znamená těžba surovin, výroba komponent, těžba paliva. Co je důležité si všimnout, ještě jsem zapomněla z těch doprovodných modrých procesů na tu zadní část, to je vyřazování té elektrárny z provozu, po případě ukládání odpadu. Co je důležité si všimnout, že jaderné elektrárny se řadí do té skupiny elektráren s nízkým vlivem na zdraví obyvatel. A co nás může překvapit, je velmi vysoká hodnota, co se týká těch doprovodných procesů u fotovoltaik. Ta představa, že fotovoltaika je čistý zdroj elektřiny, no ano, jak říkám, když nám jí sem ta kontejnerová loď doveze, tak pak už je to čistý zdroj. Ale ta přední část, výroba všeho toho, co je pro ten fotovoltaický panel potřeba a příslušná těžba, to nic hezkého není. A nevidíme to, vytěsňujeme to, protože se to neděje u nás. Další věc, která se také porovnává, jsou přímá úmrtí spojená s vyprodukovanou terawatt hodinou. A zase tady máme ty dvě skupiny elektráren, ty spalující fosilní paliva. Započítán celý životní cyklus, takže i úmrtí při těžbě uhlí, při dopravě uhlí, při těžbě ropy, při dopravě ropy. A máme tady tu skupinu s velmi dobrou statistikou, můžeme říct velmi bezpečných z hlediska tohohle ukazatele zdrojů. A to jsou elektrárny větrné, jaderné, fotovoltaické. Patří sem zcela jistě i vodní elektrárny. Tahle poměrně vysoká hodnota je dána obdobím, za které se ta statistika shromažďuje. A jednou jedinou událostí, a to je protržení přehrady Bangájo v Číně v roce 1973, několik desítek tisíc přímých obětí. Taky se musíme ohlížet po tom, kde ty elektrárny postavíme, kolik oni zaberou zemského povrchu, tedy pevniny, protože ve vodním světě ještě nežijeme. A té pevniny nemáme k dispozici úplně nejvíc, nějak využitelné. A také kolik místa zabere těžba surovin a kolik nám zabere přenos a distribuce. Můžeme si to porovnat na příkladu plochy, která je potřebná pro to, abychom vyrobili elektřinu pro 1 000 000 obyvatel.
A vidíme porovnání větrných, solárních, jaderných elektráren. Velmi podobně by to bylo pro uhelné. Ta oranžová část, to je ta vlastní elektrárna, minimální plocha potřebná pro jadernou elektrárnu. A ta modrá část, to je těžba surovin a paliva a přenos a distribuce. Čím je tenhle rozdíl dán? To je zejména doba, po kterou máme elektřinu z té elektrárny k dispozici v daném roce. Vidíme, že pro ty jaderné elektrárny velmi dobře provozované můžeme dosáhnout až 90% dostupnosti elektřiny z té elektrárny v roce. Solární elektrárny na tom nějak zvlášť dobře nejsou a poněkud lépe, protože to světový průměr jsou na tom elektrárny větrné. O emisích CO2 už jsme mluvili, takže tady jenom zmíním to, že zase klasicky dvě skupiny, elektrárny uhelné a plynové s vysokými emisemi CO2 ekvivalentu. Dá se velmi zjednodušeně říci, že na uhelných elektrárnách na megawatt hodinu tuna, to znamená na každou megawatt hodinu jedna emisní povolenka, a tím pádem si můžete dobře představit, jaký vliv má cena emisní povolenky na cenu megawatt hodiny z té uhelné elektrárny v Evropě tedy. No a ta druhá skupina zase znova elektrárny nízkoemisní. Vidíme, že jaderné elektrárny mohou poměrně směle soutěžit s těmi ostatními, jako jsou vodní elektrárny, větrné elektrárny. Kvůli tomu frontendu jsou trochu výš fotovoltaické elektrárny, ale pořád velmi spolehlivě nízkoemisní. Jenom taková ilustrace z Německa toho, jak probíhají německé dodávky do sítě z různých typů elektráren. Tohle je únor letošního roku. A vidíte, že Německo je hodně závislé na rozmarech počasí. Ta modrá část, kolísavá, ta stabilní, to jsou vodní elektrárny, ta zelená, spalování biomasy. Ty dvě modré části, kolísavé, to jsou větrné elektrárny na pobřeží a vnitrozemské. A vidíme, že nastává ne úplně zřídka období, kdy nefouká, ale taky nesvítí, to jsou ty žluté části. A nastupují plynové a uhelné elektrárny a dovozy. Takže to, co nás čeká společně s Německem, jasně, teď jsme na jedné lodi, je vymyslet, co čeká vás, jak elektřinu skladovat, abychom se pokud možno vyhnuli situacím tohle propadu, anebo lépe řečeno, tomu propadu se nevyhneme, ale abychom ho dokázali pokrýt z těchto špiček. Když se podíváme na Evropu z hlediska uhlíkové intenzity, tak vidíme, že země jsou hodně barevné. Čím tmavší hnědá, tím hůře z hlediska uhlíkové intenzity. Vidíme zmíněné Polsko, vidíme šampiony, to znamená skandinávské země, Francie, a díky možnostem využití fotovoltaik také Pyrenejský poloostrov. Tohle to je, podíváme se, ze kterého dne je vidět, že Česká republika měla
o něco vyšší uhlíkovou intenzitu než sousední Německo a bohatě nižší než také sousední Polsko. 1. března. A víme tady to, co jsme si ukazovali na porovnání toho elektrárenského portfolia jednotlivých zemí. Česká republika měla toho 1. března 44% elektřiny nízkoemisní, z toho 10% z obnovitelných zdrojů. A valnou část té nízkoemisní elektřiny zajišťovaly elektrárny jaderné. Foukalo, takže Německo si pokrývalo svoji spotřebu z docela velké části větrnou elektřinou a také svítilo, takže i solární, ale ten zbytek muselo pokrýt spalováním biomasy, uhlí, plynu a nějakým dovozem. Na tom se docela dobře ukazuje, že jsme se konečně dostali do fáze, kdy přestáváme uvažovat o jaderných elektrárnách jako o soupeři obnovitelných zdrojů. Ne, ne. Česká státní energetická koncepce už dlouhou dobu předpokládá, že to budou partneři, a doufejme, že krok po kroku se takovými partnery jaderné elektrárny a obnovitelné zdroje stanou. Jenom na úplný závěr pár čísel ke konci roku 2022, co se týká jaderných elektráren. Napřed znova ten podíl jednotlivých zdrojů na výrobě elektřiny. Vidíme 35% uhlí, 24% plyn, 17% vodní elektrárny, 10% jaderné, zhruba stejně solární, větrné a geotermální, a ten zbytek to už je minoritní. A vidíme tady těch 27 tisíc terawatt hodin vyrobených ve světě. Na konci roku 2022 pracovalo ve světě 438 reaktorů. Mezinárodní atomová agentura, která poskytla tuhle grafiku, říká, že ve 32 zemích. My v Česku nemusíme být politicky korektní, protože nejsme přímo zřízení OSN, takže říkáme ve 33, protože pro nás Tajvan není Čína. Takže ve 33 zemích. Tady můžeme vidět, jak se vyvíjela výroba v jaderných elektrárnách. Právě je důležité zaznamenat ten docela rychlý nárůst po prvních ropných krizích v západní a střední Evropě a také v Severní Americe. Což tahle dynamika se nasytila v 90. letech a od té doby se výroba v jaderných elektrárnách pohybuje okolo 2600 terawatthodin ročně. Tady vidíme pokles výroby po havárii v jaderné elektrárně Fukushima, protože se prováděla řada testů a zhodolnění elektráren. Ale to, co je třeba vidět a vnímat, je to, že tenhle ten pokles nebyl dorovnán Evropou a Severní Amerikou, ale byl dorovnán velmi dynamickým růstem v jižní a jihovýchodní Asii. Když se podíváme na to, kolik elektráren se ve světě staví, tak je to 58 reaktorů v 18 zemích, 26 v Číně. A Čína se stala, nahradila Evropu a Severní Ameriku na pozici tahouna rozvoje jaderné energetiky, aspoň na nějakou dobu.
Co říci závěrem? Jaderná energetika, jak už jsme zmínili, je nízkoemisní zdroj pro základní zatížení. V kombinaci s obnovitelnými zdroji nám může pomoci vyřešit řadu našich úzkých míst, co se týká spolehlivého cenově dostupného zásobování elektřinou. Ale na to, aby se tohle stalo, tak také je třeba, abychom se zabývali oblastí, které se říká nové a inovativní technologie v jaderné energetice. Vy si pod tím asi představíte SMRs, neboli malé modulární reaktory, reaktory nižšího výkonu než ty, které jsou v současné době na trhu, protože dneska na trhu máme reaktory o výkonu 1000 MW a více. Ne na všechny, na všechno použití se takovéhle velké výkony hodí, nehodí se do každé země, takže momentálně se svět kromě stavby těch velkých bloků soustřeďuje také na druhou větev, a to jsou ty bloky menších výkonů. Tyhle bloky si pravděpodobně postupně, až budou na trhu, najdou místo i v tom našem portfoliu energetickém. A to nejen pro výrobu elektřiny, ale také pro výrobu tepla, možná pro výrobu vodíku a možná také pro produkci vysokopotenciálového tepla pro energeticky náročné provozy. Jak to všechno bude? No to bude fakt záviset na vás. My se bez jádra neobejdeme, to dneska si dost zřetelně uvědomujeme, ale musí tady být někdo, kdo si řekne, to jádro je fajn, může nám hodně pomoct a bude to práce s posláním. Tak doufám, že se vás tady aspoň pár najde. Děkuji vám za pozornost. Já velice děkuji za přednášku a máme tady nějaký omezený prostor na dotazy, takže máme tady teda teďka možnost nějaké besedy, takže kdo má nějaký dotaz, tak neváhejte, zvedněte ruku. Tak, tamhle ruka zvednutá, jestli můžeme, kolega vpravo nahoře v černém tričku. Vydržte prosím na mikrofon, ať... Tak, skoro předposlední řada nahoře vpravo. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, vy jste mluvila o tom, na čem, nebo na kom jsme závislí, co se týče paliva, na kom jsme závislí skrz uran? Co se týká uranu, tak my si můžeme vybírat, protože obohacený uran si může ČES nasmlouvat od různých dodavatelů, nebo ho také může, částečně se to děje, nakupovat na komoditní burze. Mimochodem minulý týden v rámci návštěvy francouzského prezidenta Macrona tak byla podepsána smlouva s francouzskou firmou Orano, což je jeden z největších světových producentů obohaceného uranu právě na dodávky obohaceného uranu. Největší světový dodavatelé uranu jako takového přírodního jsou Austrálie, Kanada, Kazachstán, potenciálně Mongolsko a velmi nestabilní Niger. To je pětice zemí. Rusko samo o sobě na svém území ložiska uranu má, ale ne zas tak významná. Spíše ten uran se těžil v bývalých sovětských republikách, než v Rusku samotném. Co chci říct,
ten uran je v zemské kůře rozmístěn přece jen spravedlivěji než fosilní paliva, takže tam si můžeme přece jenom vybírat dodavatele i ze zemí, které mají větší předpoklady pro to být nám partnerem. As, jestli byl. Tak, počkejte na mikrofon akorát. Dobrý den. Mám Ústav fyziky materiálu. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste konečně tady zmínila to, že to dlouhou dobu ta jaderná energetika v podstatě bylo, nechci říct, zejména teda v Evropské unii a zejména v Německu, téměř zakázané nebo sprosté slovo. Já sám jsem měl vlastně možnost mluvit s jedním profesorem ve Freibergu a když jsem se ho ptal, jak jste mohli jako takhle vzdělaná země technologicky rozvinutá vlastně zakázat jadernou energetiku, tak mě odpověděl, že si to lidi vybrali. Tak já jsem se chtěl, škoda, že jste tady tu vzdělávací a tady tu osvětovou přednášku nešla udělat i do Bruselu, protože mně někdy přijde, že ta elita bruselská někdy žije ve slonovinové věži a úplně pomíjí realitu a zejména technickou realitu. Děkuju. Tak poprosím další dotazy. Ne, že by se tam takovéhle osvětové akce neděly. Konec konců jaderný průmysl má řadu vlivných lobbystů s velmi dobře postavenou faktografií, ze které těžím i já v některých místech toho svého povídání. Ale co nakonec rozhodne o budoucnosti? Společenská objednávka. A to není jenom otázka energetiky a jaderné energetiky. Proto já jsem říkala, že sice nejsem ráda, byla bych raději, kdybychom ještě pár let žili v tom polštáři pohodlí a blahobytu. Ale ty uplynulé 3 roky postavily bruselskou administrativu na zem. Postavili asi částečně na zem i Německo, ale tam ta společenská objednávka je pořád tak silná, že se k jaderné energetice vrátí až příští generaci. Tak, prima, poprosím další dotaz. Tak, jestli tady máme někoho blízkou mikrofonu, ano, mladého zástupce, prosím. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jestli do budoucna budou nějaké další využití pro ochuzený uran, kromě těch protitankových projektilů. Patriku, ochuzený uran jednak můžeme znova obohatit. To znamená, že z něj můžeme vyrobit stejným procesem jako z toho přírodního, akorát dražším, znova palivo pro jaderné elektrárny. A pak už teď má jedno velmi specifické použití. Když máš zdroj záření, který potřebuješ stínit, oddělit od člověka, tak se na to většinou používají olověné kontejnery, ale používají se i kontejnery z ochuzeného uranu, protože stíní líp, protože má větší hustotu. Takže ochuzený uran je docela dobrá surovina. Jo, a pak ještě jedno použití, které dělá Česko slavným. A to je barvení skla. Když se potkáš s takovým sklem, které je ostře žluto-zelené a většinou velmi umně řemeslně zpracované, tak ta žluto-zelená barva většinou pochází z příměsi ochuzeného uranu. My jsme loni věnovali Mezinárodní atomové agentuře, protože to tak, když některý stát předsedá takzvané radě guvernérů, tak věnuje na konci nějaký pro tu zemi specifický dár. A tak jsme požádali sklárny Pačinek,
který je tímhletím opravdu proslavený a výrobou uměleckého skla, aby právě pro tu Mezinárodní atomovou agenturu vyrobil několik velmi dekorativních předmětů z uranového skla. A to teda kolegové z jiných členských států a diplomaté zírali. Tak, prima. Poprosil bych tady na levé straně, aby mikrofon nezahálel. Dobrý den. Já jsem se vás chtěl zeptat, že v roce 2016 jste se potkala s Dalajlámou. Tak jenom, jestli byste k tomu mohli říct pár slov? Můžu. Do dneška jsem vděčná mému kamarádovi Danielu Hermanovi, který byl tehdy ministr kultury, že si na mě vzpomněl a říká, budu mít takovou asi dvouhodinovou besedu na ministerstvu kultury pro pár lidí s jeho svatostí. Nechceš přijít? Já jsem řekla, to neříkej ani 1,5krát. Samozřejmě, že ráda přijdu. A řeknu vám, co bylo nejzajímavější. Dvě věci. Já nejsem žádný ezoterik, to se tak na jaderného inženýra nepatří. I když pár jich taky znám. Ale fakt, Dalajláma přistoupí na nějakou teda komfortní vzdálenost. A vy zjistíte, že energie není jenom jaderná nebo jiná, ale že i člověk má energii, která je skoro hmatatelná. Já jsem to nikdy nezažila. Nikdy. Ani předtím a od té doby také ne. A druhá zajímavá věc byla, že jsme vedli chvíli řeč na téma průniku kvantové fyziky a buddhismu. A on fakt říkal, že to studoval do míry, do jaké, nechci říct, tomu porozuměl, ale do jaké to ladilo s tím buddhismem. A že tam těch průniků našel spoustu. No jo, ale to víte, on byl veliký zájem a veliká tlačenice, tak jsme to nestihli víc rozebrat. Ale jinak pro mě je to jeden z nejúžasnějších zážitků v životě. Děkuji, dotazy máme i v sektoru stojících. Poprosil bych ke vchodu panu kolegovi. Dobře, potom. Můžete, pak to posuneme nahoru. Dobrý den. V první řadě bych rád poděkoval za velmi zajímavou a bohatou přednášku. Jejíž účastí mi bylo ctí se zúčastnit. A v druhé řadě bych rád položil dotaz ohledně legislativy právě zmíněných malých modulárních reaktorů. Jestli jsou již učiněny nebo uvažovány nějaké kroky ohledně požadavků na jejich umístění, poněvadž je-li mi správně známo, uvažuje se například o využití malých modulárních zdrojů jako vlastně zdrojů tepla pro centrální vytápěcí systémy měst, což mají vlastně, která mají centrální zdroje tepla, kde vlastně bude i z technického ekonomického hlediska důležité umístit právě tyto výrobní jednotky poměrně blízko lidských sídel. Děkuju. Zrovna teď míří do vlády novela atomového zákona, která bude hodně zdůrazňovat to, čemu se říká odstupňovaný přístup. To znamená, že pro posouzení té, které technologie bude třeba ještě důkladněji třídit rizika a možné nepříznivé vlivy té technologie na okolí. Až budou na trhu ty reaktory, kterým já jsem řekla mikroreaktory, které by se asi hodily pro to centrální zásobování teplem, tak tam ten odstupňovaný přístup i při umisťování zcela jistě bude uplatněn. Konec konců, Československo mělo vytipováno některé lokality, které by se pro malý reaktor hodily už v 80. letech minulého století. Ty výtopny byly ve výhledu. A to, co je zastavilo, bylo to, že to uhlí bylo tak zatraceně levné.
Takže předběžně vytipovány některé lokality už jsou, museli by se posoudit znova z hlediska dnešních požadavků, ale faktem je, že ty reaktory s výkonem do řekněme 30 až 50 MW elektrických takové požadavky na siting mít nebudou, jako mají. Dokonce ty současně nejpokročilejší menší reaktory, protože ony vlastně vůbec nejsou tak malé. Když máte 160 MW elektrických, 300 MW elektrických, 470 MW elektrických, tak tam nemůžete očekávat nějaké velké zrelaxování těch sightingových požadavků. Takže pro ty, řekněme, pod 100 MW s pasivními systémy se o určitém zrelaxování uvažovat dále, od toho jsme daleko. To už budou řešit jiný, to už budu v penzi. Děkuji, mikrofon už je v další ruce, takže prosím dotaz. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, jak do této koncepce zapadá termojaderná fúze. Jen přišel jsem asi o 10 minut později, nevím, jestli náhodou v této době to nebylo zmíněno, ale vím, že se v Řeži se tomu věnují. V CERNu máme spoustu pracovníků, ale jestli v této koncepci se uvažuje. Já jsem na škole mě říkali, do 10 let bude zvládnutá a já už jsem po škole 40 let a není. Tak, máme spoustu špičkových pracovišť, ale to nejdůležitější jste opomenul a to je Ústav fyziky plazmatu Akademie věd České republiky. Ústav fyziky plazmatu se velmi intenzivně účastní na projektu ITER ve francouzské Kararaši, kde se staví už teda taky drahně dlouho fúzní reaktor o výkonu 500 MW tepelných. To není už žádný malý reaktor. A pan profesor Pánek, ředitel Ústavu fyziky plazmatu, mi tak na podzim loni říkal, no tak 2-3 roky a máme tam plazma. Takže už je to blíž než těch 10 let. Ale, abych nezbuzovala falešný optimismus, to nebude elektrárna. To bude zdroj tepla, ze kterého se pak udělá elektrárna. Tak, děkuji. Mikrofon tady na levé straně se přiblížil k řečníkovi. Dobrý den. Vy jste tady zmiňovala, že na té jaderné elektrárně je nejdražší ta výstavba. A pak jste tady zmiňovala, že Německo vlastně veškerou tu jadernou flotilu směle pozavíralo. Jak moc je třeba mimo představa, že ty evropské země, které mají v plánu ty jaderné elektrárny budovat, by třeba z Německa nějakým způsobem vykoupily nějaké, aspoň třeba ty komponenty z těch zavřených, ale vlastně funkčních jaderných elektráren v Německu a třeba je nějak jako zrenovovalo a tím ušetřilo značné finanční prostředky. Děkuju. No, spíše to není představitelný model, protože každý ten typ té elektrárny je specifický. Ta typová řada prostě je specifická. Ale zase to není úplně něco, co by se nikdy nestalo. Rakušané si postavili jadernou elektrárnu v Zwentendorfu, my se jim někdy přátelsky usmíváme, že si postavili model jaderné elektrárny jedna k jedné a nikdy ji nespustili. Stavěl to pro ně KVU Siemens a z toho Zwentendorfu KVU Siemens na své provozované jaderné elektrárny náhradní díly používal. Co jsme udělali my? V Německu východním stálo 6 bloků jaderné elektrárny Greifswald na pobřeží Baltského moře a i hned poté, co došlo k pádu berlínské zdi, tak ten Greifswald byl odstaven, byly to bloky, jako provozujeme v Rukovanech a ČES z Greifswaldu taky nakupoval. Ale to, co má Německo na svém území a to, co provozovalo, to nějak možná Brazílie, možná Argentina, že tam něco vyzobe, ale v Evropě nějak moc ne. Teda. Poslední dotaz, takže nahoře. Dobrý den, paní Drábová. Já bych se vás rád zeptal jako předsedkyně Rady státu pro jadernou bezpečnost,
jak by bylo postupováno v případě, kdyby, nedej bože, nechci říct, vypukla válka, ale situace na Ukrajině by se vyostřila tak, že bychom byli nějakým způsobem zataženi do tohoto válečného tažení a kdyby se nebože stalo i to, že by vlastně se ta válka přesunula sem, tak jak se to stalo na Ukrajině, kde si myslím, že elektrárna v Záporoží stále ještě funguje, tak jak by to bylo u nás? Elektrárna v Záporoží momentálně má všech 6 bloků odstavených už od září 2022, což tu situaci mírně vylepšuje. Jak by to bylo u nás? No, museli bychom pozbírat, po případě si rychle vypůjčovat patrioty, no prostě systém protivzdušné obrany, který by ty elektrárny a další strategické cíle v České republice ochránil před cíleným útokem. Náhodná raketa, řekněme země-země nebo země-vzduch, by tu elektrárnu poškodila, ale nespůsobila by únik z největší pravděpodobnosti. Ale kdyby hrozilo něco takového, jako že nám tu snad se to nestane pro pána krále, snad se ubráníme a snad pomůžeme těm Ukrajincům toho Rusáka udržet tam, kde je, aspoň. Aspoň. Ale kdyby nám měli tady nad hlavou lítat kalibry a Iskandery, tak je musíme sundat. Jiné řešení není. Tak já děkuji za všechny dotazy a velice děkuji za odpovědi. Čas paní předsedkyně je samozřejmě omezený, takže v tuto chvíli já ukončím diskuzi. Velice vám děkuji za to, že jste našla čas ve svém diáři, že jste dojela do Brna a že jste se podělila o znalosti a řekl bych životní filozofii spojenou s energií. Takže tak. Velice děkuji. Já děkuji za pozvání, ať se vám dobře daří. Tak prosím vás. Prosím vás, místa ještě neopouštějte, ještě máme tady kolegy z ČEZu, kteří využijí krátce chvilku, aby vás informovali o dalších aktivitách, které budou navazovat tady na tu přednášku. Vydržte chvilku, určitě do léta je spousta dalších zajímavých akcí. Tak dobrý den, já bych ještě pro ty z vás, kdo vydržíte a 5 minut ještě posečkáte v sále, tak bych ráda doplnila informace, které nebo k krásné přednášce paní Drábové informace, které můžete využít vy, pakliže jste nadšenci a podporujete jádro, jadernou energetiku. Já bych ráda pozdravila tímto nejenom místní studenty VUT, ale zároveň i studenty středních partnerských škol, kteří sem dneska přišli na přednášku, zároveň i asi nejmladšího posluchače ze základní školy, který je taky obdivovatelem jaderné energetiky. A ráda bych ještě využila tohoto času krátkého k pozvánce, především pro vás, vysokoškoláky, tady už vidíte, další dobu svítí na obrazovce pozvánka na letní univerzitu. Jsem velmi ráda, že mezi váma vidím mnohé z vás, kteří sami jste se už této akce zúčastnili. Je to stáž na našich jaderných elektrárnách Dukovany a Temelín. Kolega Pavel Šimák se stará o studenty v jaderné elektrárně Temelín. Já jsem se teda omlouvám, zapomněla představit, jmenuji se Linda Navrátilová a organizují letní univerzitu v Dukovanech. A my s našimi dalšími kolegy rádi vítáme studenty, kteří se zajímají o jádro a chtěli by lépe prozkoumat fungování jaderné elektrárny, proto děláme tuto dvoutýdenní stáž, která se jmenuje letní univerzita. Koná se o prázdninách a pokud byste se chtěli přihlásit, je už teďko nejvyšší čas, v podstatě přihlašování probíhá do konce dubna a je to velmi skvělá příležitost se prostě podívat, jak to v jaderné energetice chodí. A potom bych měla ještě jednu pozvánku, koho by zajímaly ty nové technologie, o kterých tady taky dneska byla řeč, tak je to takzvaný Summer Camp, je to jednotýdenní akce v červnu, kterou organizujeme ve spolupráci s ČVUT a s Jaderným výzkumným ústavem v Řeži. A je to akce, která se tedy týká budoucnosti a projektů týkajících se malých modulárních reaktorů.
No a v podstatě na závěr bych vás ráda pozvala na stránky skupiny ČES pro studenty, které se jmenují Kde jinde, a na těchto stránkách najdete nejenom přihlášky na naše akce, ale zároveň je tam třeba i skvělá příležitost se podívat na přednášky, které doposavat byly nahrány, včetně přednášek paní Drábové z minulých let. A já ještě, než ukončím tady ten krátký vstup, tak bych ještě předala slovo kolegovi, jestli mě ještě s něčím doplní, Pavle. Já si myslím, že někdy i maličkost může člověkovi změnit život. A pokud vás něco, co se týká jádra, trošičku vzalo, tak se podívejte na to www. Kde jinde. Jsou tam tři záložky. Jeden, jak naznačila Linda, přednášky, jmenuje se to Virtuální svět skupiny ČES, a jsou tam nahrané skutečně zajímavé věci. Druhý jsou volné místa a určitě neškodí i během studia si udělat nějaký přehled. A třetí jsou přehled těch akcí, který budeme dělat. Tento čtvrtek budeme třeba dělat tepelný oběh a hlavní regulace jaderného bloku a tak dále. To tam najdete, já to nebudu teď rozebírat. A z těch akcí, které Linda jmenovala, ty letní univerzity, jsou dvoutýdenní stáže dvě a summer camp 5 týdenní. Za náma jde ubytování a v podstatě snídaně, obědy, mnohdy i večeře. A v loňském roce jsme z těchto aktivit uzavírali 56 stipendií. I ty informace o stipendijní programu najdete na tom www. Kde jinde. A v podstatě se snažíme navázat spolupráci se studenty už během studia, to studium zasaturovat a vzájemně se přibližovat k tomu, aby nám pak nastupovali relativně už připravení noví kolegové. Těšíme se na vás. A na úplný závěr, pakliže jste dál zvědaví na informace z jaderné energetiky, nezbývá než pozvat na další přednášku, kterou chystáme na půdě VUT. Bude to 17. dubna, počítáme, že ve 2 hodiny. A bude to přednáška ředitele jaderné elektrárny Dukovany, pana Havlína, který bude mluvit o jaderné elektrárně Dukovany a zaměří se především na, jak tady paní Drábová zmiňovala, že Dukovanská elektrárna Dáma v letech má za sebou 40 let úspěšného provozu, chystáme se na dalších 20 let, ale ty inovace a modernizace stále probíhají, tak právě těm technickým specialitám a špekům se bude pan ředitel Havlín věnovat. Takže kdo máte chuť, 17. dubna si zapište ve 2 hodiny, určitě ještě pozvánky proběhnou na sociálních sítích nebo tady na fakultě. A jinak bych ráda odkázala na naše stránky Kde jinde, a nemáme nejenom webové stránky, ale třeba i na Instagram nebo na Facebook. Velmi vám děkujeme za pozornost, že jste přišli, a přejeme vám pěkný den a třeba někdy na viděnou. Naschledanou.